Strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší a rovná se. Máme porovnat 0,5 kilometru a jednu polovinu kilometru. Kilometry, kilometry, ale tady desetinné číslo, tady zlomek, tak to ne. Tohle to, na to si vemu tabulku, Tabulku. takže 0,5 km. Kilo... Jo, počká, Dýť vlastně to tady už vidím. Jedna polovina ve zlomku v desetinném čísle je to samé. Tohle je rovná se. Tohle nevypadá nijak těžce. Tak přerušte video a zkuste to udělat, tohle cvičení sami. Tak jak se vám vedlo? B. 0,8 decimetrů porovnávat s třemi čtvrtinami metru. Tak někdo mohl, tady si našel 0,8, tady si našel tři čtvrtiny, 0,8 je větší, že jo? Ale pozor, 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 tady jsou decimetry a tady jsou metry. My, abychom mohli takhle jednoduše porovnávat, tak tady musíme mít stejné jednotky. No a když to takhle vememe, tak tři čtvrtiny z metru, který má 10 decimetrů, tak je určitě větší než 0,8 ani ne celý decimetr. Takže pozor, možná, že tam máte tohle, ale já si myslím, že tam patří tohle. Za chvíli uvidíme. Tak, 0,19 metru porovnáváme s jednou čtvrtinou metru. Tak metry, metry, to je v pohodě. Teďka jedna čtvrtina, to je tady. Kolik to je v desetiném na desetinné číslo převedené 0,25 setin metru. No a to, když to vidím takhle, tak je to krásný, tak tady dáme je menší. Tak, polovina kilometru, tři čtvrtiny metru. No, takže už hnedka na začátku, tady jsou kilometry a jsou metry. Kilometr má tisíc metrů, polovina kilometru je 500 metrů, takže to musí být daleko větší než necelý metr, tři čtvrtiny metru. Tak, takhle. Máte to taky tak? Aha, jestli ano, tak jste opravdu šikulky, protože jste se tady nenechali zmást tímhletím chytákem.